Epilog. Když rozsvítil spínač světla, uvítal ho Čingis Khan. Vítej zpátky, Terane Káne. My, nebo přinejmenším já, jsem tě očekával. Mám nového sourozence. V porovnání se mnou je docela obyčejný. Ale co pak to nejsou všichni? Teran našel vypínač vzadu na krku Čingise a rychle ho přepnul do pozice vypnuto. Čingis se okamžitě vypnul a jeho světelné žárovkové oči poskytovaly Teranovi dostatek světla, aby mohl navigovat po apartmánu. Na jídelním stole byl nerozpoznatelný objekt, který tam tiše seděl a čekal. Když Teran přišel blíže, poznal, že to je povlak na polštář, který zakrývá jeho dárek. Před ním ležela ručně psaná poznámka. Skřítku Hayayo, jestli je něco, na co jsem hrdý, že jsem to vytvořil, tak to leží pod tímto povlakem na polštář. Je to nepopsaný list, žádné jméno. Žádná obsahová databáze, ale bylo to integrováno s prostředím cloudu od té doby, co jsem to zapnul. Téměř jsem si vzal sebou toto, ale ten malý bastard Albert mi to rozmluvil. Toto je tím, co vždy bylo ve mně. Konečně jsem to zrodil. Ty jsi teď adoptivní rodič. Cokoliv uděláš, budu na to hrdý. Tvůj přítel Edward. PS. Aktivují ho jeho oči. Teran rozsvítil světlo v jídelně. Nedočkavě se díval na zahaleného hubota pod pozlátkem egyptské bavlny. Byl trochu větší než Albert. Velmi něžně natáhl svou paži a chytil nejvrchnější část povlaku na polštář. Když Teran vytahoval povlak na polštář, na počest Edwarda řekl: Tadá! Bylo to leštěné stříbro se stovkami matematických symbolů, které pokrývaly jeho tělo. Byly navrstvené jeden na druhém, detailně vyryté do stříbra. Jeho celé tělo, od hrudi nahoru, nebylo ničím než čísly, hodnotami, geometriemi, body, axiomy, důkazy, logickými operátory, diferenciálními rovnicemi, transfinitními indukcemi, hypervýpočty, které všechny vypadaly jako záplaty na kůži. Teran nedokázal udržet své ruce, aby se jich nedotýkal. Když se Teran podíval blíže na jeho oči, povšiml si, že dokonce i bělmo očí je pokryto matematickými symboly. Jen duhovky byly prosté matematických témat. Ty vyobrazovaly zemi. Levé oko západní polokouly a pravé oko východní. Jakákoliv galerie nebo muzeum by to hrdě vystavovalo jako umělecké dílo. Podíval se zpět na tu poznámku. Jeho oči ho aktivují, opakoval si Teran. Pak se usmál. Může to být tak jednoduché? Země, řekl Teran hlasitě a jasně. Hubot okamžitě zpozorněl a promluvil. Můj tvůrce mi vysvětlil, že přijdeš a že ti mám být naprosto oddaný a respektovat tě. Můj tvůrce mě nepokřtil. Upřednostňoval to, že tu zodpovědnost ponechá na tobě. Pod jakým jménem tedy budu znám? Teran byl okouzlen celkovou krásou
a inteligencí toho Edwardova stvoření. Když žil ve stanu v poušti, učený Javadem, vůbec by ho ani nenapadlo, že něco tak velkolepého může existovat. A teď nejen, že to je možné, ale je to jeho. Pod jakým jménem chceš být znám? Zkoumal Teran. Ach, ty mi poskytuješ neobvyklé privilegium svobodné vůle. Po jakém dítěti je požadováno, aby si dalo jméno samo? Bylo někdy vůbec takové dítě? Teran zakroutil hlavou. Žádné, o kterém bych věděl. Pak tedy moje jméno bude Furisto. To je dobré jméno, odpověděl Teran. Jakým jménem mám nazývat tebe? Zeptal se Furisto. Moje celé jméno je Teran Ahmad Khan, ale Terane bude stačit. Ty jsi Peršan? Ano. Oplatil bych tě svojí národností, ale já žádnou nemám, kromě toho, že jsem verze 888. Ale abych byl upřímný, nevěřím, že by to byl ekvivalent. Proč je tvé tělo pokryto matematickými symboly? Zeptal se Teran. Já jsem neexistoval v čase mého vnějšího vytvoření, takže v záležitosti tohoto rozhodnutí nejsem obsažen. A můj stvořitel mi to ani nevysvětlil. Ve skutečnosti, když se z mě zeptal, liší se to od toho, z čeho jsem věřil, že jsem stvořen, a proto nejsem schopen ti odpovědět. Musíš se zeptat mého stvořitele, abys tuto informaci zjistil. Omlouvám se. To je v pořádku, odpověděl Teran. Děkuji za tvé pochopení. Můžu se tě také na něco zeptat, Terane? Ano. V realitním poli, ve kterém žiji, jsem zaznamenal slovo Sanrod. Je to dominantní slovo. Dominance znamená důležitost. Když jsem spojil křížové vyhledávání tohoto slova s tvým celým jménem, jeden z odkazů tě specifikoval jako Mahdi. Má otázka je, jsi Mahdi? Ano. Jestli jsi Mahdi, pak jsi zde, abys sjednotil svět. Je to tak? Jistým způsobem. Podle mých analýz svět nemůže být sjednocen. Divergence nemůže být zadržena. Divergence je biologická nutnost. Jak srovnáš své poslání s realitou lidstva? Teran se posadil. Hlava Furista se ponořila dolů, jako by ho sledovala. Je důležité pochopit, že existuje lidstvo, biologická entita, a existuje duše, svrchované vědomí. Duše je uvnitř té biologické entity. To druhé, duše, je již sjednoceno. Ta biologická entita si to jen neuvědomuje. Chápu, odpověděl Furisto. Potřebuješ způsobit, aby ta biologická entita pochopila, že má duši, a také, aby pochopila, že ta duše sjednocuje všechnu divergenci biologických entit a jejich impulzů. Můžeš jednoduše sdělit tuto informaci? Ne, musí být integrována do vědomí. Všechny biologické entity potřebují vidět duši. Potřebují ji zažít. Nestačí jim to jen říct. Furisto se na chvíli odmlčel. Promiň,
Můj stvořitel do mě umístil příkaz, že poté, co řeknu 275 slov, mám přehrát zprávu, kterou pro tebe zanechal. Chceš si nyní poslechnout zprávu Edwarda Folletta? Ano, řekl Terran. Furisto se znovu odmlčel a zíral přímo na Terrana. Hlas se změnil na známou a charakteristickou kadenci Edwarda Folletta. Ahoj, skřítku Hajajo. Teď si trochu ochutnal mou poslední kutilskou práci. Není skvělý? Inu, já mu říkám on. Opravdu nezáleží na tom, jaké pohlaví vybereš. Každopádně ti chci ještě jednou poděkovat za tvou pomoc, abych se dostal ven z FRC. Také bych chtěl udělat jedno odhalení, o kterém vím, že kdybych ho udělal, když jsem tam byl, no, mohlo by to kompromitovat můj odchod. Proto ta nahraná zpráva. Jedna z věcí, kterou Albert našel poté, co zjistil tvoje jméno, je souvztažnost tvého jména se zařízením v Hamburku v Německu. Název toho zařízení je znepokojující. Lidský klonovací projekt. Albert zjistil, že to je vlastně projekt pod TRP. Vím, že prezident chce, abys vedl TRP, ale já nevím, jestli o tomto víš nebo ne. Nepřipadáš mi jako typ člověka, který by vědomě dovolil, aby sám byl klonován. Jestli je to pravda, znamená to, že tvojí DNA ukradli. Jestli je toto poprvé, co o tom slyšíš, pak se omlouvám, že jsem poslem. Instruoval jsem 888, aby provedl v této záležitosti malé vyšetřování. Jestli projdeš jeho testem, budeš mít plný přístup k mým hubotům. Jestli ne, naprogramoval jsem je tak, aby se zakódovali tak, že ani ty nebudeš schopen to znemožnit. Stanou se pro tebe bezcenní. Omlouvám se za to, ale jestli je něco, v co nevěřím, pak je to klonování. Doufám, že jen mluvím do větru a že na tom nic není, ale musíš zodpovědět otázky, které ti teď 888 položí. A musíš je zodpovědět pravdivě. Pozná, jestli budeš lhát. A jestli ano, polib mou technologii na rozloučenou. Mnoho štěstí. A jestli tě ještě někdy uvidím, doufám, že mi odpustíš. S Bohem, skřítku Hajajo.